Čau, lidi! Zdravím vás všichni z Eindhovenu a před námi je další dolar se šárku na fotbal. Jdeme na to! Kači, tak co? Kterýho? Všechny na jedno. Ty vole, tak toho jsem chtěla taky ukázat. Doufám, že mi to Denis promine, ale teď je asi nejhezčí, kámo. Máš dobrý vkus, je to vidět. Nejseš po mně. Nejsme kamarádky náhodou. Všechno. Jo. Co máš ty ruce, Šájo? Telefon, co jsem čurla. Dole na recepci. Sorry, ups. Nenadím. To víš, někde na ty bytony vzít musím. Právě se nacházíme v centru města a řekla bych, že tady spoustu fanoušků Kodaně. Vidím jenom samý kodaňský drezy, vlajky, mikiny a tak, ale nikde jsem neviděla žádný fanouška PSV, ale ty se asi vyrojí až díl, co myslíte, Davide? Co myslíš? Tak většinou se scházejí takhle ty hostující. Jo, asi jo. Tam to poznáme až před stadionem. Přesně, já jsem to jako na těch výjezdech tolik ještě jako nepocítila, ale musím říct, že teda dorazilo spoustu fanoušků. Kodaně, za což jsem samozřejmě ráda. Jako vůbec nevím, co od toho čekat. Jezdím na hodně zápasů a tady vůbec nevím, co čekat. Takže se těším. Já se strašně těším. Já taky. Bude to hukot. Yes. Denis, Denis, Valmo! www.ergol.com nezapomínej využívat slevu 10% na všechny produkty. Sleva platí i na novinky a na již zlevněné zboží. Dave, na jakýho hráče se dneska těšíš, kromě Denise?
Na Geceho, jestli bude hrát. Jo. Mario. Já taky. A Denis mi říkal, že bych chtěl jeho dres, tak uvidíme, jestli to vyjde. Dozvíme se to po zápase. Dozvíme po zápase. Přesně. Až půjdem na to pivo. Přesně tak. No, hlavně, aby to všechno dopadlo dobře. Je to pravda. COVID. Ne, dělám si srandu. COVID neexistuje. Ale to je pravda. Teď už se řeší jenom válka, COVID už umřel. Ale chtěla jsem říct, že to tady je jako ostrý, no, tak uvidíme. Masakr. Jo, je to fakt ostrý, tak uvidíme, bytí, co bude dál. Jo, na náměstí to bylo drsný, to jste mohli vidět i v záběrech. Já jsem tam nechtěla úplně tolik moc točit, jo, že tam byli hooligans, ale jako tohle zažít na vlastní oči, to je docela zážitek. Kudy tomu jezdíme? Přesně. Kterým jsme viděli 4 góly. Je to 3-1 pro Kodaň, takže jsem naprosto spokojená a ještě jsem chtěla říct, že Kodaň se dneska přijala bez útočníka, takže si myslím, že to je celkem slušná práce. Zápas, ale tečka, a je to konec. Tady fanoušek PSV je you are my rival, not a friend. Rival, oh, no, I'm also your rival. Yeah, you are rival. Tak, jdeme hodnotit, konečně. Je tady trošku tma, nevadí. A zima mi je zase. Je zima, tma, nevadí. Hele, pojďme tady na světlo. Ty vole, to bylo něco. To bylo, no. Já nemám nějak slov, protože já se musím ještě rozdýchat. Protože to bylo... Hrozný nervy to jsou, když tam máte někoho, na kom vám záleží. Je to zase trošku něco jiného, než když jenom přijedete fandit. Takže já se ještě teď klepu jak zimou, tak i... Já bych se byl... No a jinak, co se týká fanoušků, tak si myslím, že na to, že jsem tady hrozně křičela, když Konan dala gol, tak byli naprosto v pohodě, nenadávali, nebo jsme jim nerozuměli, ale bylo to fakt v pohodě, spíš se smáli, i si nás třeba ptali, odkud jsme, jestli jsme přímo z Kodaně, nebo tak, takže si myslím, že v tomhle směru ceníme přístup fanoušků. To jo. No a myslím si, že teď
si to může Kodaň pokazit jenom sama, už doma. Že teď má prostě tak, dávám tak 70% tomu, že Kodaň postoupí, no, ale musí si to prostě doma neposrat. A prej mají útočníka, dali 4 góly. Přesně tak, bez útočníka 4 góly. To je dobrý. Je to tak, teď mají doma Mitiliant, myslím jako v domácí lize, je to venkovní zápas. Je to zápas o 6 bodů, protože to souboj prvního s druhým, takže jsem na to velmi zvědavá. Jak to dopadne? Tak já to zvědavý, protože bych jel úplně někam jinam. Nebo někam jinam. Já jdu tě na světlo, takhle. A rozloučím se s vámi. Jsem unavená, už mi bolí ruka, fakt to držím. Mějte se hezky. A zase někdy budou teď vlogy z Premier League. A zase někdy z Kodaně. Čau. Tak jsme holky už jak poskuka. Podrž taška. Strašně se těším právě. Nebo budeš fandit dneska? Kodaň.